Litoměřické kostelní náměstí nepatří pouze pravidelným farmářským trhům, ale také trhům bleším. Poslední bleší trh se zde uskutečnil minulou sobotu a své stánky tady u kostela Všech svatých rozbalili všichni ti, kteří chtěli široké veřejnosti nabídnout něco ze své ruční řemeslné výroby, či prostě věci, které už nepotřebují, ale někomu jinému by se mohly hodit. To je asi tak první bleší trh, který se tady tu sezónu vyvedl, vzhledem k tomu, že se nám konečně vydařilo počasí a lidi se vrátili z dovolených. A tady ten bleší trh je ještě vlastně obohacen tím, že v rámci filmového festivalu tady máme i stánek se sladkýma palačinkama. Na odbyt tak šly především umělecké artefakty, knihy, oblečení, šperky či hračky. Cenu si každý z prodejců určoval sám a dalo se pochopitelně také smlouvat. Pro příchozí prodejce bylo vše zdarma, dokonce i s malým účastnickým dárkem. Nevybíráme žádný poplatek, není nutná žádná registrace, pouze prodejci, kteří chtějí prodávat, tak si musí židličku, deku nebo stůl, na čem chtějí prodávat, sehnat sami. Pro prodejce vždycky tady máme přichystanou kávu, čaj a koláč zdarma. Hlavním cílem litoměřického blešáku ovšem není dobře nakoupit či prodat. Jde především o setkávání lidí se vztahem ke kultuře a alternativnímu způsobu života. Srpnový bleší trh měl navíc slavnostní nádech. Své narozeniny zde totiž oslavila iniciátorka a hlavní organizátorka bleších trhů, litoměřická grafička Bára Beranová. Ta si nápad na pořádání tradičního lidového jarmarku přivezla jako inspiraci ze slunné Itálie.